Dneska je 14.3. a já vás sebou vezmu na zápas Slavie proti AC Milan. Už se na zápas strašně těším, protože vím, že zase bude skvělá atmosféra. Doufám, že vyhrajeme a postoupíme dál. To zároveň taky 5 let od neuvěřitelného zápasu proti Sevě. Pro mě asi jeden z nejhezčích fotbalových momentů. Se strašně těším i na hráče AC Milan. Osobně nejvíc na Kristiana Pulšiče, protože fandím i Dortmundu a je tam prostě nějaká společná minulost. Myslím, že to bude mít Slavie hodně těžký, ale já věřím ve hru po základní době 3-1. Prodloužení Slávy vyhraje a nebudu to asi zdržovat a jdeme na zápas. Krásný večer vám přeji. Tak kolik si myslíte, že to dopadne? Slávě vyhraje 5-2. Děkuju vám pěkně, jasně. Já si myslím, že 2-1 Slávě se vyhraje, ale AC bohužel dá gol. Já si myslím, že Slávě hraje 1-0, ale bohužel ACčko postup. Už od začátku na stadionu panovala skvělá nálada a dokonce jsme viděli i Zlatana Ibrahimoviče, což bylo úplně neuvěřitelné. No a poté už se zapla tato ikonická skladba. Ještě než se začalo hrát, tak se Slávě připravila toto. Klub SK Slavia Praha byl založen s těmito slovy. Znakem jeho je červená. Celý tenhle sport byl úplně krásný a vyvolal ve mě úplně úžasné vzpomínky. Hned na začátku si tribuna Svere připravila tohle krásné choreo a doplnil ho i ohňostrojem. Po začátku se pískalo pouze na brankáře hostů, nicméně poté už si převzal hlavní roli rozhodčí, který opět hledal neviditelný faul. No a samozřejmě ho i našel, tudíž Slávě hrála už v nějaké 20. minuty opět v 10 lidech bez Tomáše Hlaše. Nikdo vlastně ani moc nepochopil, za co byla ta červená karta, nicméně rozhodčí si proti sobě poštval celý stadion. A to i včetně Jindřicha Trpišovského, kterému dal žlutou kartu. To odstartovalo vlnu házení kelínků. Hosté potom začali hodně tlačit a i když jsme měli v bráně skvělého Staňka, bohužel ve 33. minutě jsme dostali první gol na 1-0. Další gol padl hned po 3 minutách, kdy se prosadil Loftus-Cheek. A i když celý stadion fandil z plných plic, tak bohužel to nestačilo a na konci prvního poločasu Slávě dostala 3. gól. Právě jsme dostali 3. gól a nevypadá vůbec dobře. Je to obrovská škoda, protože tady z začátku byla ze všech lidí cítit neskutečná energie a prostě rozhodčí s prominutím posrali ve 20. minutě zase celý zápas a Slávě to bude mít fakt brutálně těžký. Ještě k tomuto vlastně vůbec červená karta ani pek neměla, takže nevím, no. Tady už nám začal druhý poločas. Rozhodčí se opět rozhodl přehlížet fauly a fanoušci to následně ocenili. Oba týmy kolem 60. minuty vystřídali a já jsem doufala, že uvidím Ivana Šerance, který by opět spasil zápas. Po delší době se také na hřiště vrátil Kristo Zafiris a Eden hlásil vyprodáno. Slávie se poté dostávala i do více šancí, ale stále z toho nebyl gól. To se však změnilo, když na hřiště přišel Ivan Šranc a Matěj Jurásek a právě druhý jmenovaný pak střelil krásný gól. Dneska tady tady jenom piva furt. Už jsme se blížili do finále a Slávě bohužel prohrála 3-1. Tento pískot však nebyl věnován hráčům, ale rozhodčím.
My jsme teď dorazili domů, pardon, že jsem to video nějak neukončila, ale chtěla jsem si to dokončit, když jsme šli cestou zpátky k autu, jenomže to auto nám někdo nabůral a když říkám nabůral, tak nemyslím nějakou lehkou skvrnu, ale myslím tím, že to fakt jako je síla. Nevím, jestli mi to jenom tak přijde, ale prostě mrzí mě, že se rozhodčí snaží protlačit silnější týmy na úkor těch slabších týmů, jako je například Slavie. Pak sice nejsem jako, že nějakým příznivcem házení klínku na hřiště, myslím, že to bylo dneska až jako zbytečný z nějaký strany lidí. Ať se pak nediví, že si prostě fanoušci stěžují, když jakoby je vidět, jak ten rozhodčí píská ten zápas. Každopádně já se s váma asi teda loučím. Vám, že se blízká na lepší zítřky. V neděli se vidíme na Liberci. Jestli se vám tohle video aspoň trošku líbilo, tak budu moc ráda, když mě podpoříte, ať už lajkem nebo odběrem. Nebo mě sledujete na všech možných sociálních sítích. Mějte se krásně.